a bude to píseň, na kterou se s náma společně přidáte. Protože první sloku zpívá Kamča, druhou sloku zpívá Marian, třetí sloku zpíváme oba a čtvrtou sloku zpíváme ještě jednou úplně všichni. A pak jdeme do oby, oba. A, jo. Ano, a pak jdeme. Takže je to úplně poslední píseň, takže si s náma dejte. Jo! My pak už nic nemáme. Takže je to píseň. Kamča zpívá. Ano, začíná. Děkujeme mnohokrát. Stejně tě zabiju.